trapný. Jo, víš, a je to kratší. Příprava musí být. Co s náma? Já ti pak 3 hodiny stejčku. Jo, vidíš, na stejčku. No dobré, tak jdem s vámi. Tak běž normálně se svým buddym a běž s něma. Dnešní pohled není tak slunečný, jak poslední, je trošku zataženo, ale nevadí, voda má skoro stejnou teplotu, asi 8 stupňů. My jsme si nachystali dnes zrcadlo, které opřeme o stěnu skály a necháme ho tam pro ostatní potápěče. Potom poplaveme směrem na jih, ke křížku a přeplaveme úplně nejjižnější část lomu na druhou stranu, kde pravou rukou budeme míjet skálu, až doplaveme k zastávce. Od zastávky si dáme doleva a přeplaveme lom napříč, směr na západ, nebo severozápad spíš, který je vyznačený a je tam 12.3 po cestě, Keson, Vana a potom připravíme ke skále a končí náš ponad. Thank you.
tady.